Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Uncharted 4 A Thief's End. No a my se teďka vydáme prohledat Averyho hrob. No a nebude to úplně tak jednoduchý, protože nejdřív se k němu budeme muset dostat. A jak znám Uncharted, nebude to rozhodně procházka růžovou zahradou, takže jdeme na věc. Pretty much. Although it's been so long, it's a little hazy. Tak, fajn, hezky se tadyhle pokucháme fyzikou tohohle sněhu. A jo, budeme muset teda najít nějakou tu cestu. Tadyhle to vypadá, že to asi zrovna úplně cesta nebude, ale tadyhle by mohla. Tak, vydá nějaký ten sjezd. Skvělý. Tak, no, hele, tadyhle bychom se možná mohli někam dostat, ale no, nejdřív to tadyhle prohledáme, můžeme to vyzkoušet zde. Tadyhle to akorát bude chtít přeskočit na tu druhou stranu. Tak, počkat. Wow, sakra, ty šutráky tadyhle. Tak, jenom nesjet úplně dolů. Jen se přemístit. A tadyhle by to mělo jít. Tak jo, jdeme hezky dolů. Pořádně se tadyhle slaníme a jsme zde. The hell is all this? It's excavation equipment. Shoreline? Huh? Look. I thought they were just by the cathedral. No vydá, takže možná hledali i na správném místě, jen jsme o tom vůbec nevěděli. Každopádně teďka nám to dali dostatečným způsobem vědět. Skvělý. Tak, máme jenom pistolku, já se tadyhle asi pozbírám ještě nějaký náboje, protože se budou hodit. Tak, skvělý. No a my asi pokračujeme, nádhera, rovnou dál. Tak, tadyhle asi dolů, že jo? No, tak to jdeme omrknout. Je tady někdo? Hoši, halo, jste tady někde? No, vybavení tu mají dost, ale zatím tu nejsou. Doufám. Tak, dynamit, no vydá. Tak asi jdeme rovnou odpálit tuhle tu dřevěnou bránu. Hey, got the door open. That was very loud. Hopefully they didn't hear us. Hopefully we just blend in with the other explosions. Tak, víc už asi vzít nemůžeme. Co se zde nachází? It's too high for a boost, though. Well, let's find something to climb on. Tak, budeme muset najít něco, po čem bychom vylezli nahoru. Tak, co pak tady máte? Máte tadyhle nějaký zařízení přesně na to, anebo si pomůžeme jenom nějakou obyčejnou bednou, jako například touhle. Touhle to asi nepůjde, co? Takže budeme muset najít něco lepšího. Tak, tohle to buď musíme rozrazit. No, hele, jdeme to tady pořádně prověřit, možná tady bude ještě něco. Takže by tady. Jo, tohle to by šlo. Tohle to vypadá jako to, co potřebujeme. A potřebujeme taky rozrazit ještě. Tohleto. Tak jo, hele, Nathan je profesionál, ten umí zacházet skoro se vším. No, jak se to vezme. Tak, dobře, kruci, já jsem tadyhle najel ještě na tohleto. Tak, půjde to tudy má?
Jo, vypadá to, že jo, zpátky na kolečka, takhle jsme to přesně potřebovali. Tak, jdeme to tam dotáhnout. Wow. Sakra. Jo, Včkem si označíme toho nepřítele. Sakra, tam se ještě někdo slaňoval. Kruci. To není dobrý. Tak, už to jde prověřit. Wow, tadyhle. Hele, musel jsem vystřelit. Stejně by nás tak jako tak odhalil, takže bylo lepší ho sejmout dřív, nebo než, no, dřív, než prostě by šel po názvou. Tak. Dobrý. Zase máme barvy na obrazovce, to je dobrý znamení. Tak, další zlikvidovaný. Sakra, po mně někdo šije ještě z týhletý strany a že jich není málo. Počkat. Tak, tohle byl můj kryt, seme. Tak, fajn. Dobrý, vyřešený. Tak, teďka ještě tady tyhle ty svináky, co... svináky, co jdou ze zadu. Už jsem myslel, že jsem zase řekl nějakou blbost, ale tentokrát ne. Tak, skvělý, granát. Tak jo, tohle to jsou věci, které zrovna teďka nepotřebuju, hoši. Si... Ale máme ještě dynamit. Tak bychom jim tadyhle mohli trochu zatopit, že jo. Tak, paráda. Ještě někdo? Tamhle jeden. Tak, dokonce je kalach, tadyhle už máme. Skvělý. No ale vypadá to, že ten už možná ani nebude třeba využívat. Tohle to byl zase adrenalin, to se musí nechat. Tak. Pistolku nemáme, máme tadyhle to SMGčko, ale já si možná radši vezmu tu pistolku. Jo. Takhle a ještě tadyhle pozbírám nějakou munici. Tak, dynamit si vezmu s radostí taky. Hezky takový pojištění do kapsy. Tak, dobře. Tak jo, ten tady byl ještě jak schovaný. Ale je tu hej. Tak hele, samé byl bych moc rád, kdyby jsme tadyhle uhl z cesty a já to tam dopravím. Tak se můžeme posunout zase o kus dál. Tak jo, zaber. No, trocha pomoci by taky neuškodila. Tak, co tady ještě máme? Munici si rozhodně vezmu. Tak, tohle máme plno. Máme všechno přebitý. Vypadá to, že jo. Tak se zase posuneme. No vida. Jsme nahoře. Tak, nachází se tadyhle něco? No, vypadá to, že tadyhle je cesta dál. Tak, zde jsou nějaký bedny. Je tam něco za těma bednama? Vypadá to, že asi ne, ale kdo ví, kvůli čemu tady jsou kruci. No, tak jdeme. Wow. Excelentní. Tak, kde teďka? Jo, tadyhle se budu muset zase rozhoupat, aha. Akorát, že budu muset jít trošičku výš. Tak, a budu potřebovat hlavně na tuhle tu stranu. Tak jo, kde seš, sakra? Tak, už jsi nahoře. No vida. A teďka kde? Asi se zahákneme tady. A vypadá to, že budeme potřebovat na tuhle tu římsu. Tak jo, tohle to bude chtít pořádný rozhoupání.
No, mělo by to stačit. Tak, trošičku riskantní, ale žijeme, to je podstatný. Tak, tadyhle budeme muset sama vysadit. Jelikož sami to asi úplně nezvládneme, takže může jít semka. Tak jo, šlápněme těmi špinavými botami na rameno. Skvělý. Tak, a když už tam jsi, tak tadyhle hoď ten žebřík. Jo, takhle. Tak ty mi podáš pomocnou ruku tamhle, chápu. Wow, dobrý. No? Alright, there it is. Among storm. Just a hop, skip, and a jump away. Don't jinx us. Tak, tadyhle. Jenom ten žebřík, tak jo. Asi jedeme rovnou dolů. Down we go. Paráda. Those are fun. Wow, tohle to bude nebezpečný. Ale nakonec to vyšlo. Tak fajn, jsem je hnedka za námi, hezky nás následuje, což je super, nemusíme se tadyhle zbytečně otáčet na něj. Tak počkat, co ty, jo takhle. No jo. Whatever gets us more action. I could use a good coup right now. Tell me about it. Tak, kruci seme, už jsem myslel, že nás tomhle tomu necháš. No, dobrý je, že to vyšlo. Tak, tyhle to máme označený, ještě tamhle je někdo. A kruci. Tak. You two done prepping the site. Cemetery's ready for rich boys. Hezky opatrně. Hezky opatrně, potřebujeme jich tadyhle sejmout. No, co nejvíce. Tak, přeběhneme na tu druhou stranu. Teďka nevím, můžu nějak zapískat či něco? Nejsem si jistý, ani nevím, jestli náhodou není někdo v téhletý trávě ještě, na téhletý straně, kdo ví. No, tak jako tak, já se asi přesunu semka, hoši. Tak, a budu vás tadyhle postupně likvidovat. Tamhle vidím ještě jednoho, ne, ten je označený. Tenhle je pořád neoznačený, neoznačený, ale říkal jsem si, že bych tadyhle toho mohl sejmout. A nebo tohle. Kruce, nevím, který ho dřív. Ještě tadyhle jeden na vrchu, tohle to bude komplikovaný. Sakra seme, jestli tě tadyhle odhalí, tak to bude na tebe. Tak, padej dozadu. Tak. Ještě tenhle ten sráč už se vrátil, aha. No tak, no tak. Dobrý, dobrý. Zatím nejsme odhaleni, i když už jsem myslel, že se tadyhle všechno změní ve velkou přestřelku, tak nakonec si tadyhle hoši řekli, hele, vypadá to v pohodě, kašleme na to. Tak, tihle ti dva o nás neví, ale tadyhle nás jako odhalej, prostě tadyhle to budeme muset vymyslet nějak jinak. Tak, možná vím jak. Já se přesunu tadyhle ještě do tohle houští.
Budu muset sejmout tady tohle. Uvidí nás? Ale teďka je ideální příležitost na toho sejmout. Tak, ruce ještě tamhle tam je. No tak. Dobrý, jsme v klidu. Co jsi měl za zbraň? Nevím, ale nábojů do ní mám plno, takže... Je mi to celkem fuk. Tak, vážně doufám, že nikdo není už tadyhle, nějaká hlídka zbloudilá. Ale vypadá to, že asi ne. Takže, jak to provedeme? Jdeme asi sejmout vás, že jo, hoši? Tak, až budeš odcházet, tak mi řekni, kámo. A já už tadyhle vylezu, abych si tadyhle připravil mou strategii, jak tady sejmu právě tebe. Tak, i když tenhle ten je otočený, ale když ho zhodím dolů, nebo když mi vyjde tadyhle hezký načasování, jo, tak to vyjde bez problému. Tak, tadyhle jsou dokonce dvě zbraně. OK, měli asi nějakou náhradní pro případ nouze. Tak, dobře. Teďka si podáme tadyhle toho. I když jsem mohl možná to obejít z té levé strany, ale radši si počkám. I když tadyhle teďka budou dva a nejsem si jistý, jestli se nepodívají stejným směrem zrovna ve chvíli, kdy je tadyhle budu chtít sejmout, ale kruci, hele, prohodíme se. A vypadá to, že to nějak půjde. Kruci, ale tadyhle je to dost riskantní, tadyhle mě uvidí. Já se budu muset počkat přece jenom. A kruci, tahle je to taky blbý. Tadyhle mě odhalí tenhle ten z té strany, takže já to přece jenom budu muset nějakým způsobem obejít. Hele, hoši, budete si nějak vyměňovat, nebo... Jak to tadyhle uděláme, ha? Tak, ti si budou prohazovat ty hlídky a to já mile rád využiju. K tomu, abych vzal tadyhle toho. Tak, hele, tohleto... Tohle to by nebylo úplně dobrý zůstat na týřím se. Tak, ale hoši, vypadá to, že už asi něco tušíte, co? Nebo že by planej poplach? Přesně tak, druhá možnost, otočte se hezky a plňte si své povinnosti dál. Jde vám to opravdu skvěle. Jen vám tadyhle za zády mizí kolegové. Tak dobře, já nevím, jestli nemůžu nějak zapískat na ně, či něco. Kruci. Asi viděli to mrtvý čelo. No, to se občas stává, když nedáváte pozor na svý kámoše. Tak, ale já bych je tadyhle mohl tak rychle oddělat, ale potom bych spustil tadyhle docela dost velký chaos. Nebo bych ho teďka mohl strčit, prostě tam naběhnout a strčit ho dolů, ale... Ten moment bych měl takový štěstí, si myslím, že by se ten sráč otočil, jasný, že jo? Odhalil by mě a tím bychom tadyhle pohřbili všechny naše šance na nějaký to utajení. Hele, budeme muset tadyhle vymyslet něco lepšího, kruci. A tadyhle je ten jeden. Jak to uděláme? Jak to uděláme, abychom tadyhle neupoutali zbytečně nějakou tu pozornost? No tak teďka tady jde. No výborně, pojď sem. Ale no tak. Víš co? Když nejdeš k nám, já si zajdu pro tebe. Tak. Co teďka? Dobře. Tadyhle. Vidí další mrtvý tělo, ale zatím nic netuší. Tak, tamhle ještě další, no, ale byl docela dobrý nápad to tadyhle vzít hezky takhle potichu nejdřív, protože jich tady vážně dost a asi by nebylo úplně ideální, kdyby na nás tadyhle naběhli všichni. Tak, kruci. Dobrý. Ještě máme nějaký ten dynamit, ale zrovna se mi nechce využívat. A tyhle ty teďka. Ten ještě není mrtvej. Sakra, ta krev z něho cákala. Konečně. Wow.
Tak, epický úskok. A máš to. No věra. Tohle by šlo. Tak, přebijeme tu pistoli. Nejsem si jistý, jestli můžeme ještě sehnat náboje do ní, ale máme tady sakra. To si možná nechám líbit. Tadyhle revolver. Ten můžeme vyzkoušet, sice nemá úplně tolik nábojů, ale rozhodně si myslím, že by stálo za toho otestovat. Tak jo, zpátky ke šplhání. Vypadá to, že tadyhle asi budeme muset trošičku výš. Jasný, tadyhle ta dolní římsa končí, takže bychom k tomu stejně byli dřív nebo později donuceni. Tak. No, a teďka dostat se asi tamhle, co? Jo, tak jo. Tak. Vyda. Right beyond those walls. No, parádička. Oh, we're not gonna jump this ravine. Down we go. Easy, bro. Tak jo, tadyhle už jsou zase. I should have popped him. The guys fronting our entire crew. What do you think Nadine would do to you? I was following her order. Still, what do you think she'd do? Turn me inside out. Exactly. Take some deep breaths and go walk it off. Stroppy prick. Thinks he can tell me how to do my job. Tak, první by to chtělo zbavit se tam toho nahoře. Jelikož ten má tadyhle na nás největší rozhled. Jo. Drake se tady tutově ukáže, neboj. Už si jde pro tvoji hlavu. Aha. Kruci seme, to jsem nečekal. Pěkná práce. Tak, nevím, jestli mě neodhalí, ale risknu to. Tak, skopnu tě hezky dolů. A ty jdeš možná tak nějak za ním. No dobrý, měl jsi štěstí, zůstal jsi ještě zde. Tak, skvělý, tohle by bylo čistý. No, a my? Kam dál? Tadyhle to nikam nevede, tadyhle slítneme ze srázu, takže budeme muset najít nějakou alternativní cestu. A ta alternativní cesta vypadá, že je někde zde. Tak počkat, my to budeme muset, jak to vymyslíme tadyhle, my se budeme muset dostat po těch sloupech někam dál, takže první na tenhle, jo jasný, a teďka tadyhle prostě postupovat hezky dál. Tak, vydá. Tohle by šlo. Tak. To jsme hezky zde. No, a co teďka? Tadyhle nám to nepomůže, když se zachytneme. My budeme potřebovat... Jo, zdá se, že... No, buď tamhle, což nám ale úplně asi nevíde. No, tohle to jako nedoskočím, podle mě. Nevím, jestli nebudu potřebovat tady na tu... Jo, tadyhle na tu římsu asi. Ale to nám nepomůže, to vylezeme jenom... Jenom zde, odkud jsme... Odkud jsme se skakovali, že jo? To je pěkně blbý. Kruci, my budeme muset sakra
Jít asi někam tamhle. Tak ještě jednou. Tak, pořádný zhoupnutí. Ne, tohle to nevíde. Kruci. A jak to tadyhle provedeme? Jsme hnedka u toho? Ne, kde jsme teďka? Teďka jsme... Jsme tadyhle, aha. Tak to je pěkný, takže to ještě budu muset jednou přeskákat. Sakrále, jak tam postoupit potom dál? No, nejsem si jistý. Nejsem si vůbec jistý. Tak, možná... Sakra, nevím, že bychom se měli dostat tamhle. Jo, tohle by možná... mohla být cesta, ale kruce se mi nezdá. Tadyhle bude pravděpodobně ta správná ta. Ale je ještě něco tadyhle, pořádně to zkontroluju. Tadyhle není nic. Tamhle nevím, jestli vyskočím. Odsud jsme sem přišli, no jasný. Takže tohle to správná cesta úplně nebude. Budeme to muset prostě vylízt někde nahoru a zatím nevím kde. Takže, co teďka je v plánu? Tak, to jsme tadyhle seskočili z tohle. No hele, budeme to muset vzít jinudy, tadyhle to očividně nepůjde. Takže, ještě po třetí, ještě jednou. Já nevím, já se budu muset asi dostat potom na tu... na tu římsu, co vidíme tamhle, ale jak to udělat? Protože já se s tadyma... já se tam nedostanu, podle mě. Tak, takže jsem se tadyhle zachytil zpátky. No, teď jsem tam, kde jsme začali, já to samozřejmě vím, ale... Tak ještě jednou, hele, zkusíme ještě... jeden plán, co jsem tadyhle narychlo vymyslel. Jinak ta hra vám potom poradí později, když si nevíte rady. Takže uvidíme. Uvidíme, co tadyhle vymyslíme, takže tady. No vydá, přece jenom. Tadyhle bylo nějaký ten, nějaká ta cesta. Tak vydá. No ale kde teďka? Že by tamhle, na tu druhou stranu? Tenhle vypadá o poznání hůř. No, to vypadá. A proto si to necháme až na příští epizodku. Pro dnešek už to tadyhle ukončíme. Doufám, že se vám tady tahle ta část líbila. A jo, v dnešní části jsme teda získali Dismasův kříž s tím, že teda ten nás zavedl tadyhle na ten hřbitov. Což by mělo být to správné místo, kde hledat. Příště pokračujeme a já vám děkuji teda za vaši podporu, jak u téhle série, tak u téhle epizody. A pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.